Takže Adrián Rocco, Adriáne, děkujeme za účast v rozhovoru. Jak dneska tady náchod vypadal? Bylo to porážka na závěr teda, ale z tvýho pohledu, jak hodně ovlivnil ten pozdní příjezd, ten výkon toho týmu? Tak myslím, že to nějak moc neovlivnilo. Neovlivnil, byl takový specifický zápas, no, tak přijeli jsme na poslední chvíli, měli jsme pár minut na rozcvičení, ale myslím, že to nějak první poločas z naší strany nebyl špatný, my si vytvořili nějaké šance, ale domácí důrazem nás prostě přehráli a vyhráli 3-1. Jak hodně důležitý bylo to, že Náchod ztratil to vedení, který takhle nabil v prvním poločase? Tam je vždycky škoda, když takhle si rychle se dokáže soupeř dostat zpátky do zápasu, kdybychom třeba udrželi do poločasu 1-0, aby se vyvíjelo asi jinak, ale podařilo se domácím snížit během dvou minut na 1-1 a už to bylo otevřené na obě strany. Adrio Rolko, stoper, porážka 3-3 góly, co říkal trenér po zápase v kabině k obrané činnosti, měl tam nějaký výtky, nějaký významnější, že jste dostali 3 góly? Zatím trenér ani v kabině nebyl, tak uvidíme, jestli to v týdnu nějak rozebere. A ty jsi bývalý, jestli můžu týkat, já jsem začal týkat, omlouvám se, ty jsi bývalý ligový hráč ještě nedávno, jaký to je takhle najednou jako se ocitnout v divizi, ten skok tam je asi obrovský. Pocity z té soutěže? Tak já už jsem vyhrál loni vlastně v Hradci za Olympii, takže já už s tím nějakou zkušenost mám a vlastně v zimě jsem se zranil a teď jako mi Náchod dal zase šanci, abych si tu soutěž zahrál, takže já jsem teď rád, že jsem v Náchodě a uvidíme, jak to půjde dál. A ty seš z oblasti, tam rodák od někud, z Náchoda nebo okolí? Ne, já jsem Hradečák, no. Tam jsou nějaký kluci, takže my dojíždíme spolu. Do konce kariéry ty vlasy už neostříháme, bude to navždy už památka na Adriána Rocca, že vždycky bude hrát s takhle dlouhými vlasy? Asi tak nebude, no. Nikdo mě nechce už ostříhat, takže tak zůstane do konce kariéry asi. Adriáne, děkujeme za premiéru na Kopaňském stadionu a držíme palce do další utkání. Děkuji taky, na shledanou.